sama. To se vezmám. A to je má, to je jako nejto vodatí. Který se vezmám? Jo, to jsem to měl povědal. 7 tisů. 7! Tak kolik? Jak jste se dohodli? Já jsem říkal, že důl má vyšený, každý důl má vyšený. Já to mám, já mám hudební. Který je hudebník. Že on hraje doma klavír, protože, víš? No. A my protože, to neumíme právě, neumíme. A já hrajem taky klavír. Dědo, no. Poslouchej. Ale on, to, on akorty pozná. On to podívej, slyšel, noty. Co tady bavíme. Vy? A lepo, já to krám, noty. Normálně po maďarsky, já to počuji. No. A jak to hraje? Tarararo, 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 tarararo. A, dobrý. Perfektní. A. On to zná, no. Tak nedo. Já to machem, já mám hodně. Já, nebo já hodně.